Já nevím, odkud to nebyl vidět. Headshot léplem z pizzera, abo. No jo, to tady bývá v téhle hře, víš, Ivo. Bývá, no. Taky tady bývá ta taktika, kempíme třeba compound. Tak. No to bývá, Martine, to bývá v téhle hře, no. Jde to? Ne, to nejde, ne, tě zvednu. Kristova, no. No to tady bývá v téhle hře, Ivo, no. Ale to není tak jednoduché, tady nejsou pořádný ty. To je moc velká ta budova. Vlastně. Ty vole, jo! Ty vole. Ty vole, yes. To bylo dobrý. Ty vole, yes!